Jmenuji se Marek Daniel, pracuji jako herec a tady hraju Marka Daniela. Jinak hraju v divadle, ve filmu. Myslím, že jsem hrál docela dost, ale nějakým záhadným způsobem na mě lidi vždycky zapomenou. Hezký den, vážení a milí. Známá znělka soutěže Pro každého oznamuje, že je tu další AZ Quiz. A já vás vítám u jeho sledování. Jane? Otázku číslo 8. 11. listopad je v českém kalendáři označen jako významný den. Co je u tohoto data napsáno? Den válečných veteránů. Ano. Jiří? Rád se chová jako pičus. No. Že mě zná, že jsi mě viděl v televizi. Ale to nejsem já, je ti to jasný? To je někdo úplně jiný. Já nejsem žádný televizní kašpárek, abych se blbě usmíval na každýho šulina, který mě pozná, když to nejsem já. No zdar, Tome. Čau. Čau. Vy nemáte mobily nebo co? Se nám budou podepisovat lidi. Ne, ale my jim, ne, oni nám, my jim. Hejte, počkejte, vy to nemáte všechno. Teď nemáte Marka Daniela. Jo. Koho? No Marek Daniela. Na shledanou. Na shledanou. Chci podepisovat. Já se omlouvám, že to stopuju, ale tohle prostě nejde. Co nejde? Ale to prostě sere. To prdel nejde, já si myslím, že to normálně jde. Je celý idiotský, jak 40-letý strajdové předstíra, že jim 20, vole. Tyhle, tebe zas chytá Havlát, ne? Ty vole, jdi do prdele s Havlátem, vole. Takhle kretenský dialogy jsme nikdy nevedli, vole, já končím, nazdar. Strčte si tady svůj film do prdele! Ani pořádnýho režiséra nemáte, amatéři! Teď si budoucích umělců představím. Tak je tady Pavel Liška, Pepik Polášek a Tomáš Matonoha. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Co znamená vlastně ten komediograf, chlapci? A kdo s tím nápadem mě přišel? No, to dneska už nevíme. No, já si myslím, že to vzniklo tak spontánně a že ten nápad vymyslel Pavel. Já si právě taky myslím, že jsem to řekl jako první a mě to napadlo jako takový podobenství. Nebo vlastně ne. No, já se omlouvám, že to přerušu, a tohle nebylo domluvený. Co to je za keci? To není vůbec žádná pravda. Stop! Marko, proč neříkáš to, co je v textu? Protože to není pravda. Protože to není pravda. Není to pravda! Není, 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 není! Pardon. Přijďte! Mám se! Tomáš, já chci vystoupit. Proč? Děti, dobrá zábava. Prostě chci vystoupit. No to nejde, jsme uprostřed řeky. Chci vystoupit, rozumíš? No tak vystup, no. No tak jo. No bardzo mi przykro, ale nie mamy żadnych wolnych dwuosobowych pokoi. Wiecie, że mnie to zupełnie jedno. Ja chcę dwulóżkowy pokój. Ktoś do pana przyjedzie. To jest zupełnie jedno, ne? Albo dam panu dostawkę. Ale ja mam seru na dostawki! Co jest, co się dzieje? Ja chcę mi dać dwulóżkowy pokój. Dwulóżak? Na co? No po prostu ho potrzebuję, ja się jednak nie wyspię. Prosím tě, Marku, Tomáš mě platí za to, aby jsme netekli s rozpočtem, takže žádná prázdná postel navíc nebude. Nejsou prachy. Co ty blázníš? Nechtěj mi dát dvoulůžkovej pokoj. Dvoulůžkovej pokoj? A na co? Na spaní! Děláš? Nic.
A on je teďka s náma tady, ten Havlát? Co by tady dělal? Ten tady bude, když ho budu hrát, když ho budu chtít hrát. No, no jasně. To je jenom pseudonym, že jo? A je to taky Havlát? Nazdar. To je to stejný. Pardon, Honzo, ale já jsem ještě nepromluvil. Já vím, ale bylo vidět, že bys to řekl stejně. Honzo, se omlouvám, ale já vůbec nechápu, co po mně chceš. Jak by to třeba zahrál Havlát? Havlát? Havlát, a sem netahej. Hele, Honzo. Já jsem byl první, kdo nechtěl, aby se do tohohle filmu táhly mý konflikty s Lišákem. Já jsem mu nic neudělal. Je to jenom jakási fixní idea namistrovanýho šeslavýho Šulina, který mu stejně nikdo nerozumí! Výborně. Pojďme! Do 1873. Oblouvám se, Liško. Nechal jsem se unést. Promiň mi to, chudáku! Schoudě fáze! Nadhodit! A píknou! Ty vole, to byl bleš. Zadíl k doktorovi, ty! Magore! Já jsem Emil Havlát. A jsem ochoten spolupracovat. Pan Matoruha jeste! A je vám plně k dispozici. Je váš. Akce! Ne, to ne. Musím něco dotočit, pojďte. Pojďte. Marek tady zatím počká do rána. Droga, paní. On je zdruf jak ryba. Totálně jste mu naletěla. Zůstaneš sám. Jo? Cože? Cože? Cože, cože, cože? Že jsme se nějakým záhadným způsobem dostali přímo do filmu. Jak do filmu? Co ty za pičovinu? Tak mi teda vysvětli, jak je možný, že já teď mám detail a vy ne. Pojďte, to je konec. Ale co bude potom? Hoši. Titulky. Ty vole. My zmizíme. Kluci. Pojďte. Pojmeme se. Cože? Pojďte jenom se. Pojďte se chytit.
Thank you.